Slavnostní přestřižení pásky a základní škola Kuncova v Praze 13 má novou školní jídelnu i s kuchyní, která je vybavena tím nejmodernějším zařízením, za které by se nemusel stydět ani špičkový hotel. Původní kuchyně už nesplňovala normy a hlavně navyšuje se nám tady počet žáků, takže jsme museli i navýšit kapacitu jídelny. Takže přišli jsme s nápadem výstavby takzvané zelené louce, že jsme nešli do původní rekonstrukce. Stávající jídelna je z roku 83, my jsme letos oslavili 35 let, takže přestavovat jídelnu, která byla technologicky problematická, by stálo mnohem víc peněz. Nové stravovací zařízení stálo zhruba 50 milionů korun a vzniklo i díky penězům z magistrátu hlavního města. A tak u otevření nemohla chybět ani náměstkyně primátorky Eva Kislingerová. Já jsem velice ráda, že tady vidím úplně supermoderní vybavení. Myslím, že to je taková jídelna, která je na úplně špičkové úrovni. A myslím, že je to předpoklad pro to, aby tady děti se dobře stravovaly. Bude sloužit nejenom pro žáky, ale budou moct i příchozí zvenku, zejména třeba seniori, se tady najíst, případně jídlo odnést za výhodných podmínek, protože ta kuchyně sama a technologie to umožňuje. Do nové jídelny se vejde až 300 strávníků na jednou. Škola ale využije i starou jídelnu. Kuchyně a jídelna, která byla ta původní, bude sloužit vlastně jako nové učebny. Vzniknou tam nové učebny, protože máme poměrně dost žáků, Praha 13 se rozrůstá, takže potřebujeme nové učebny. Už nyní je hotový projekt, ve kterém se stará jídelna základní školy promění ve 12 učeben a 2 byty pro učitele. V základní škole Kuncova ale plánují i další novinky. Budeme stavět novou učebnu dílen na klíč, novou učebnu zeměpisu na klíč a venkovní dřevěnou učebnu. Má být prostě pro přírodovědné kroužky nebo pro prvouku, pro přírodovědu a máme obrovskou zahradu, která by potřebovala další dotaci a bychom tady mohli mít třeba i spolupráci se zahradnickou firmou nebo se svazem včelařů. Děti ze základní školy Kuncova se tak mají na co těšit. Lukáš Kubát, Televize Praha.